lidi, tohle je vlastně poděkování vám za to, že jste nám tak věrní, protože dneska jsme dosáhli 51 odběratelů. Vlastně aspoň vidíme, že to neděláme jen tak pro nic za nic ty videa, že prostě to děláme pro nějaký fanoušky. A vlastně k tady té příležitosti jsem pro vás připravil překvapení. A to je vlastně, tady vidíte, 51 odběratelů, to je vlastně, nechci se překvapit, Daku server, ano je to tak, spustili jsme multiplayerový server, vlastně na daku.vbs.cz se dozvíte všechny informace. Ještě bych chtěl dodat poznámku, že server je ještě v testovací alfa verzi, to znamená, že je pouze pro 16 lidí zatím. A vlastně nepoběží 24 hodin v týdnu, prostě nejde to takhle zatím. Čím víc lidí, když uvidíme tu odezvu jakože dobrou, že lidem se to líbí a nevejdou se tam už, tak uděláme asi, tak to nějak navýšíme a celkově to bude pro víc lidí a bude ten server víc spuštěný jako díl. Si tady vidíte pravidla, máme zatím 7 pravidel, jak se připojit, stručný návod, banlist zatím nikdo, doufám, že se tam nikdo neobjeví, fotogalerie se budeme přidávat fotky ze serveru a kecací místnost, kde můžete samozřejmě pokecat. Takže tohle bude asi zatím všechno a ještě bych chtěl dodat, že na serveru toho moc zatím není. Máme tam zatím 2 domečky prázdný a potom ještě tam máme 1 ubytovnu. Ano, to je taky velká novinka, když se připojíte na server, tak máte 3 dny prostě 3 dny v ubytovně jako nocleh i jídlo zdarma. Takže tohle je zatím ode mě všechno a mějte se, lidičky.